Slavná Machoňova pasáž v centru Pardubic prošla rozsáhlou rekonstrukcí. Práce jsou téměř ve finále a zanedlouho bude tato kulturní památka ve stylu Art Deco opět otevřena pro veřejnost. Machoňova pasáž je jednoznačně nedílnou součástí města Pardubic a já se hrozně těším na to, že to konečně bude i reprezentativní část našeho města, tak jako to bylo v dřívějších letech. Jednoznačně se jedná o jeden z nejdůležitějších a nejvýznamnějších architektonických počinů v městě Pardubice. Rekonstrukce začala v roce 2011. Nezbytná byla z toho důvodu, že byl havarijní stav pasáže v celém rozsahu, jak statický, tak i funkční. V dnešní době jsme se dostali na cenu zhruba 180 milionů korun bez DPH. Stavba architekta Ladislava Machoně vznikla v letech 1924 až 1925 a pasáž domu propojuje přes ulici Za pasáží čtvrť Karlovinu s třídou Míru. Průčelí domu doplňují čtyři sochařská díla Karla Dvořáka. Většina bytů, prodejen i kanceláří v rekonstruované budově již má své nájemce. Do opravených prostor se začnou stěhovat během března. V pasáži bude po rekonstrukci 37 nájemních bytů, k tomu bude 64 parkovacích míst, budeme tady mít zázemí pro restauraci, prostory pro 4 nebytové jednotky, jakoby kanceláře, a k tomu tady bude samozřejmě 11 prodejních ploch. Pasáž bude slavnostně otevřena 5. dubna. Jsme internetovka.cz.